Při procházce liduprázdným krajem jsem si na polní cestě klekl. Měl jsem přece ve svých 7 letech ty oči, co mám teď, akorát byly níž. V kolenou mi zapraskalo a stromy podél cesty rázem vyrostly. A co bylo přede mnou na zemi, bylo blíž a chtělo se mi na to šáhnout. Připadal jsem si trochu směšně. Dědek klečí v krajině a prosí, aby se mu vrátil chlapecký věk. To jsou barvy naší vlajky. Máme vlastenecký včely. No ale nikde to samozřejmě nebudeme troubit. Kluk si nečistí boty. Starýho člověka nezměníš. Byl zvyklý tu hospodařit. No, pěkně blbě. Náš děda měl taky koně. A proč se museli prodat? Ti taky řekli. Doufám, že to vidíš! Neblázni, je zatemnění. Volali jste nás? Ne, to fanouš volal do nebe. Ota je generál. Tady prcek je nadporučík a já jsem klukovník. Není blbej, až ti bude 80. A voholi, voholi! Budeš kemrát, aby jsme tě vzali zpátky do party. Tak veliký houno!